Dobrý den, milí diváci. Začíná deník brněnské jedničky. Vítejte. Zábrdovický most, jehož rekonstrukce byla nutná kvůli jeho havarijnímu stavu, byl v pondělí poprvé uzavřený pro auta i městskou hromadnou dopravu. Projdou po něm jenom chodci. Za 15 měsíců, po které bude most uzavřený, dělníci opraví i celou ulici, včetně kanalizace, vodovodu, trolejového vedení a výměny parovodu za horkovod. Vozy městské dopravy, které jezdí po objízdných trasách, nabíraly zpoždění desítky minut. O víkendu se slavil Mezinárodní den archeologie. Má za cíl ukázat, jak žili lidé v minulosti i co obnáší práce archeologů. Speciální program připravila města po celé republice. Mezinárodní den archeologie připadá na 20. října. Na hradě Špilberk si lidé mohli zatočit keltským mlýnkem, prohlédnout originální exponáty nalezené na území města nebo si zahrát na lovce pokladů s detektorem kovů. Program pro ně připravili studenti archeologie. Jsme byli úspěšní, protože jsme našli železnou skobu, bronzovou jehlici a co bylo to, tři nábojnici třetí. Chceme lidem představit práci archeologie, co to obnáší, ukázat jim nějaké zajímavosti, technologické postupy, výroby, života v pravěku, jak bylo obtížné získat jídlo, vyrobit nástroje pro běžnou denní činnost. Pořádáme i letos nově přednášky o našich systematických výzkumech z našeho ústavu Masarykovy univerzity. Pořadatelé pro návštěvníky přichystali také několik zastávek s různými aktivitami. Některé byly naučné, jiné zase zaměřené na kreativitu. Na našem stanovišti si lidé můžou vyzkoušet výrobu šperků a spon z drátku. Většina toho jsou repliky toho, co lidé doopravdy nosili. Je to taková jednoduchá zábava. Mezinárodní den archeologie využívají ke své prezentaci muzea i jiné archeologické instituce po celém světě. Na jihu Moravy se k oslavě tohoto dne přidal například Archeopark v Pavlově, který byl slavnostně otevřen před 2 lety. Přes 200 tatérů z různých částí světa se potkalo na brněnském výstavišti při 2. ročníku Tattoo Grand Prix. Připravený byl i doprovodný hudební program nebo soutěž o nejhorší tetování. Několik desítek metrů od slavných děl Alfonse Muchy na brněnském výstavišti vznikla o víkendu díla nová. Místo plátna umělci zdobili lidskou kůži a místo štětce drželi v ruce jehlu. Ukázat tetování jako samostatný umělecký obor a nejenom něco, co se týká jakési spodní vrstvy, měla za cíl akce Tattoo Grand Prix Brno. My vybíráme lidi na Tattoo Grand Prix, aby nedocházelo k tomu, že se přihlásí prostě lokální lidi, kteří nemají svůj vyhraněný styl a který vlastně pracují v komerční zóně, který překreslují starý motivy, které se válí na internetu několik let. Právě osobitým stylem se podle Menšíka dobrý tatér vyznačuje. To, kam se trendy v oboru posouvají, pak záleží na každém z nich. Tady neexistuje nějaký limit, naopak čím odvážnější projev výtvarný, tím je to lepší. Motivy od tatérů z Česka, ale třeba i Dánska nebo Japonska si zájemci mohli vybrat až na místě nebo se dohodnout předem. Ta firma jsem zobral s tím, že to bude nějaká soutěž a že to by možná něco spravit, něco lepší. Tak jsem na to přistoupil a dal jsem se na to správně. Takže vám to nevadí, nechat se tetovat před lidma? Ne, úplně v pohodě. Mám úplně to ignorujem, takže umělci soutěžili ve 13 různých kategoriích. Vítězství v té hlavní obhájil Samuel Potuček ze slovenského studia Ink Famous. K vidění byly ale i nepovedené výtvory. Do soutěže o nejhorší tetování se přihlásili 4 odvážlivci. Výhru v podobě poukazu na laserové odstranění nebo překrytí vyhrála Martina Nováková. Motiv měl původně představovat motýla v trávě. Skupina Čechomor letos slaví 30 let existence. Toto jubileum oslavuje trojicí koncertů se symfonickým orchestrem. Jednou ze zastávek bylo v minulém týdnu brněnské Bobby Centrum. Návrat do minulosti. Tak by se dala nazvat série 3 koncertů kapely Čechomor se symfonickým orchestrem, kterým se vrací k albu Proměny, které vydali v roce 2001. Pro nás je to výjimečná záležitost, protože mít za sebou orchestr o tolika počtu muzikantů skvělých a zahrát si s nima, to je opravdu zážitek. Návrat je vždycky příjemný a vždycky je takový osvěžující, protože přece jenom těch koncertů s orchestrem moc nemáme. A to jsme si vyloženě jako tak jako vymysleli, že pojedeme těch 30 let, takže se k tomu vrátíme. Slunečko zachodí za veliký kámen. A
koncert měl pro kapelu zvláštní kouzlo. K Brnu má totiž pozitivní vztah. Brno je pro nás taková bašta dobrý muziky a máme tady spoustu kamarádů a těšíme se vždycky. Já jsem tady vždycky, když přijdu, tak tady vzpomínám, tady kousek za Lužánkama jsem studoval. Podle potlesku diváků po každé skladbě, frontě na autogramiádě a dobré nálady v kapele se brněnská zastávka Čechomoru vydařila. Helenka Vondráčková. Fon. Richard Krečo. Na závěr pro vás máme navíc dvě zprávy z jihovýchodní Moravy. Na otázku, kam by se měla vyvíjet psychiatrická péče, měla odpovědět konference, kterou v Kyjově pořádalo sdružení Edukante. Účastnil se jí i ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Systém psychiatrické péče v českých zemích je zastaralý, ustrnul někde v minulém století. O jeho reformě už se dlouho mluví, ale zatím se nic konkrétního neděje. Sociálně psychiatrické centrum Fénix z Kyjova i proto uspořádalo odbornou konferenci, která měla celý proces posunout dál. Pořádáme ji proto, protože tady jsme začali s reformou psychiatrie už někdy před 2-3 lety a celý proces se nějak zasekl. A po volbách se to teď zase znovu rozběhlo, takže my jsme si řekli, že budeme muset udělat něco, z čeho bychom mohli začít reálně vycházet, čili nejenom mluvit, ale začít pracovat. Protože se jedná o akutní problém, účastnil se jednání i ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Centrum Fénix navazovalo na úvodní konferenci, která se uskutečnila letos v květnu. Pozvaní zástupci poskytovatelů psychiatrické péče z řad zdravotníků a sociálních služeb, autorů její reformy nebo úřadů, pracovali v panelech a měli odpovědět na otázky, kdo na Kyjovsku, Hodonínsku a Veselsku tuto péči poskytuje, jaké jsou kompetence a odpovědnosti jednotlivých složek a jak to bude do budoucna. Tady jsou vypracované standardy a směrnice reformy psychiatrie. Jednu část dělalo ministerstvo zdravotnictví, druhou už si vypracoval kraj v roce 2016. Bohužel ty směrnice vypracovávali teoretikové, kteří nemají žádné zkušenosti z regiony. A my se snažíme ty potřebnosti a regionální problémy nějakým způsobem zmapovat a z toho vycházet nahoru. To znamená, my budeme tlačit ze spodu, podívejte se, to, co nám nabízíte, není pro nás adekvátní, není realizovatelné, je nafouknuté zbytečně a vypadá to spíš na program zaměstnanosti a tunel než na reformu psychiatrie. Sociálně psychiatrické centrum Fénix funguje v Kyjově od roku 2008 a tak je jedním z prvních regionálních zařízení, které psychiatrickou péči poskytuje. Reforma má posílit právě roli center duševního zdraví, ambulantních pracovišť a všeobecných nemocnic. Vyvrcholení třetího ročníku Káva Festu 2018 se uskutečnilo v prostorách Kongresového centra ve Zlíně. Závěr festivalu o kávě se tak ze všech kaváren a pražíren Zlínského kraje přenesl do jednoho místa, kde si jistě všichni milovníci tohoto lahodného moku přišli na své. Den kávy ve Zlíně se těšil velkému zájmu. Bez kávy si mnozí v dnešní době totiž nedovedou představit ani jeden den svého života. Ne všichni jsou si však vědomi toho, že není káva jako káva. V tomhle je právě ta naše akce jedinečná, že nejde jenom o to přijít a ochutnat kávu na některém stánku, ale během celého dne vlastně probíhají přednášky o kávě. Máme tady workshopy, kde ty lidé se můžou osobně zapojit. Návštěvníci Káva Festu mohli degustovat nejen italské kávy, ale také kávy regionálních a lokálních pražíren. Pro mnohé bylo překvapením, jak může různě chutnat jedna káva. Její příprava je přitom velmi jednoduchá a každý si to může vyzkoušet doma. Každý ten způsob přípravy má jinou dobu extrakce, jinou hrubost mletí, je tam jiný způsob ukončení té extrakce, to znamená buď papírový filtr, ocelové sítko, keramický filtr, nebo přes smoka konvičku. Káva se dá ochutit mnoha přísadami, jako je například mléko, med či skořice. Odborníci s tím však příliš nesouhlasí. Lidi pracující s výběrovou kávou jsme se naučili pít kávu tak, jak je, protože objevujeme chutě citrusy, karamely, čokolády v té přirozené formě. Třetí ročník Dne kávy ve Zlínském kraji přinesl mnoho nového pro všechny milovníky tohoto voňavého moku. Zájem o kávu je pořád. Ta kávová kultura ve Zlínském kraji ještě není tak vysoko, jako je třeba v Brně nebo v Olomouci a ti lidé jsou
opravdu vděčný, že za odborné informace o té kávě, o tom, že si to můžou vyzkoušet a samozřejmě všechno ochutnat. Na dnu kávy byla k vidění také výstava hrnků od sběratele z Otrokovic. Ten má ve svém vlastnictví více než 2,5 tisíce kávových šálků. Jeho sbírka patří k největším v České republice. Dnes to byla poslední zpráva. Přeji hezký den a na viděnou se těším zase příště.